teda jako starší člověk, který hodně pamatuje, tak berte to pro mě, že cesta do Vídně pro člověka, který zažil dva totalitní režimy, jo, prostě je za hranice, pořád ještě takovou je zážitkem. Mě by přes 80 let pochopíte, že jsou další problémy lidí takových tohoto věku. Jak se tady dívám, vy všichni se dožijete tohoto věku přes 80 let. Někteří z vás dokonce přes 90, ne, nebudu ukazovat, jo, to. Padlo tady jako první věc, prosím vás, jako morální věc, potřebuji vzpomenout na Josefa Babiška. Já jsem v roce 91 byl referentem na ministerstvu životního prostředí a pěkně referentem takovým jako dušeným. A bylo tam taková situace, že prostě můj pan ředitel, který byl dovolený členem KSČ předtím, nějak neměl ke mně důvěru v tom smyslu, že kdybych jel za hranice, jo, jako bývalý o tom, co to, že třeba bych mohl opustit asi republiku, jo, nedovolený. Prostě měl jsem zákaz, jo, tenkrát prostě vůbec jako jezd na západ, když tenkrát se hodně jezdilo, že všechno bylo nové a tak. No a do této situace, já, kde jsem seděl se třemi kolegy jako referentí, se pozval telefon, zvedl to můj kolega, který dost teda panu řediteli někam lezl, jako roztřesený za to, když mi to podával a říkal, volá tě ministr Pavroušek. Tak já jsem věděl samozřejmě, o koho jde, viděl jsme se jim něco. Jsem to vzal, tam neformálně, hele, potřeboval bych tě jako vedoucího oddělení, byl by si proto, no, samozřejmě, jo, a už to teda jelo, a dělal to, a vzpomínám na to samozřejmě hrozně rád, jo, že to trvalo poměrně krátce. No, tenkrát už jsem taky věděl, že lezu to jaksi nejistý bod, ale jako udělal jsem, jsem rád, že jsem to udělal. Tak, a teď se blížíme k té cestě, která teda byla do dříve nepřátelského Rakouska. A tady bych chtěl upozornit na iniciativu v rámci česko-rakouské spolupráce. Je to nějaká společnost Interregu nebo něco takového v Náměšti nad Oslavou. A moje manželka, která mě někam manipuluje, myslím, že měla v ruku i prsty tam s tím Vavrouškem v tom roku, že teda říkala, nechtěl by si se podívat jako na výlet do Vídně. Já jsem říkal, no samozřejmě, no. A měl jsem teda nedůvěru v roku. No ale pak to teda bylo to, že je to seminář pořádaný v rámci rakousko-české spolupráce, příhraniční, že? A jeli jsme tam, jenom technický, teda jaksi záležitosti organizační, platilo se tam možné 500 korun, bylo to na dva dny, právě s přednáškami a s výletem do Vídně. Bylo to šáně asi 60 diláků tam tady nebo jak. No, takže 500 korun jsme zaplatili vložné a jinak jsme byli perfektně ubytovaní a perfektně stravovaní. Jo? Tak, to bylo k tomuhle tomu. No, čili tam jsme se sešli asi nějakých 30 lidí na tom semináři a nastala cesta teda, jsme se ubytovali, jo, a druhý den ráno cesta do té Vídně. Já jenom zase jako, jak jsem poznamenaný tou minulostí a nějakou tou současností, jeli jsme okolo Dukovan, že jako autobus, jo, a ty jsme koukali dál ty věže, jo, a jak teď z toho ta pára, jo, jako to chlazení. A tam je nebezpečí, když ta pára přestane vycházet, tak to znamená, že se nechladí a že přijdou jisté nepříjemné věci, které trochu pamatujeme jako z černobylských experimentů, jo. To jsem si říkal, ty chudáci Rakušani, když tohle vidějí teda, co to s nima asi dělá. A když jsem teď ještě další dost hrozný věci, jména vesnic, kterýma jsme projížděli, jo. První vesnice Tavíkovice. Říkám, Tavíkovice, výbuch, jo, ta rázová vlna, ty plameny, Tavíkovice. Druhá Běhařovice.
si to bylo, jo, bylo mi štěstí, tak utečel. No a pak to na nov, jo, tak to říkám, to bylo už na to. Blížili jsme se k hranici, nevěděl se, já nechci potravovat těma osobníma, blížíme se k hranici, zase nevěřím své oči, tam prostě, jak se najednou začnou objevovat noční kluby, herny, kasína, pak obří, jo, taková ta obchodně nějaká McDonaldovská nebo Disneyovská stavba, jo, tak jsem si říkal, tady ty Rakušané vidí, jak my jsme teda zdatní, jo. Přijeli jsme teda do té Vídně, blížili jsme se do takové postarší autobus, blížili jsme se, tam je nějaký ostrov Lobau, a tam je obrovská čistina odpadních vod. Ve srovnání s Prahou, ona je asi dvakrát větší, jo? Čili tam to obrovský teda, ty nádrže, obrovský zařízení. A vedle něj hned je kompostář. Prostě je potřeba zdůraznit, tady se mluvilo o těch organických, biologických, rozložitelných odpadech. Rakušáci na to dávají obrovský důraz na využívání biologicky rozložitelných odpadů. Jak jste viděli u ekonomů, ani slovo nepadlo, jo, o této věci. Ono to záleží z ministerstva, taky jak jdou, jo, a jako legislativní a tyhle věci. Prostě u nás nic. No tak tam teda kompostárna, obrovská zase, na 6 hektarech, byli jsme tam provázeni, došli jsme byli zasvěceni do toho technologického postupu, mají tam i rozhlednu, abyste viděli ten obrovský, jenom těch 6 hektarů, tam ty obrovské zakládky, na to jako překročený přes tou zahrádkou, zakládkou, která je přes 2 metry dlouhá, široká, pak to je rozkročený překopávač. To je součástí technologie, kdy ten navážený materiál musí být předem upravován. Nám tam vysvětlili, že teda ty biologicky rozložitelné odpady ve Vídni jsou zpracovávány dvojím způsobem. Jednak odpady jako zeleně z parku, ze zahrady, jo, nebo to, tak takovýto odpad jde do té kompostáře. Když to odpady uchlické, jo, zase biologické, ty jdou separovaně, jsou vybírány a zpracovávány v bioplynové stanici. Jo. Čili tam je tohleto rozlišení. No a ty kompostované materiály, je to průběh, je to skrápění, sledují se ty teploty, vlhkost, aby to prostě zrálo a zároveň se ničili různý chodopochodní záležitosti. No, já jsem tam, taky se, měli jsme průvodce, tak jsem se snažil občas německy ptát. A zjistil jsem, že ten člověk neumí dost dobře německy. On nějak mi nerozuměl. Já jsem teda v roce 1956, jo, on čas vyučil. Pak už jsem nikdy nedělal. A když jsem se ho ptal na něco, nebo to, já jsem viděl, že on spíš přede mnou utíkal. Tak byl jako vyděšeně, jo. To se mi nerozuměl tak, neuměl asi tak dobře německy. No, jenom pro pobavení, náš autobus tam skolaboval. On prostě odmítl se nechci startovat a odjet. Já měl pocit, že oni tam jako říkali, že všechno se dá jako zkompostovat, jo. Tak jsem měl pocit, jestli tohleto zařízení, kdyby teda bylo zkompostovatelný materiál, že se rozhodlo, že tam prostě postoupí tenhle proces, jo, nebo co. Bylo to dost hrozný, čekali jsme ve vedru, mouchy, jo, ono to. Zápach tam byl, ale řekl bych, jak jenom uvnitř toho areálu. V něj nebyl žádný, jo. Ale to takový nasáhlej a mouchy, tyto vedro, my jsme tam stáli, no a pak nás dali do nějaký odpočívárny a přijel náhradní autobus. Tak to bylo tohleto. Zavezli nás potom do nějakého takového informačně výzkumného střediska, kde jsme dostali velkou nalejvárnu zase na procesy kompostovací a zejména
Můžu si se podívat? No, ještě. Na takový ten výklad a zejména už k tomu jako dopadu pedologie a takový ty biopedologie vůbec v souvislosti s klimatickou změnou. Protože nám jako dokázali, my to taky nějak víme, že ta hydroakumulační schopnost půd daleko přesahuje schopnost nádrží na vodu, jo? Kde ty teda betonářské lovy velice úspěšně prosazují, kdežto u nás na ministerstvu zemědělství je jako tak tajné podpora ochrany půdy v tomto smyslu, aby byla výkonná. A víme, že jsou devastovány ty půdy, že jsou prostě soustavně zkrápěný hnojivy minerálními a pesticidy. To zabíjí ten život, jo, v té půdě. Ta půda se stává mrtvou a stává se taky méně schopnou té hydroakumulace. Čili to nám všechno vysvětlovali, ty kořeny, co tam dělají, průřezy, tam byly vidět, ta hloubka, kam to jde, teď ten život, my jsme i o těch žížalách, že už jsme tady jednou mluvili, jakou mají úžasnou roli, ty kanálky a ty to prostě to. No tak to jsme tam absolvovali, tam nás nakrmili, napojili a jeli jsme potom se podívat na nejmenší kompostáry soukromého zemědělce. Tady ještě jenom maličko, tím se jim, že kromě toho, jak nám říkali, ten svoz, jak je organizovaný, tak i ten odbyt, to, že u nás taky se ukazuje, že o to nikdo nemá zájem, jo, pro komposty, že jako to, prostě, když se to postříká, že to všechno stačí. Jo, tam teda nám tohle to vysvětlovali, bylo trochu zajímavé, že říkali, že ani ty statkový hnojiva nejsou dobrý, jako do té půdy, jo, pod tom výzkumným to. Že hlavně ty komposty takhle vyráběný, jo, a že to, ty statkový hnojiva to není ono a že jako si nemusíme moc tak jako litovat, že máme zdecimovaný ty stáda ty živočišní produkce a kdyby jako nějaký na ty výnosnosti a produkci masa, oni že nám to všechno dodají rádi, jo, maso a ty mléční výrobky a budou být výborně chlazení a zabalení, jo, tak jako to. No, tak jsme jako byli rádi, jo, a jeli jsme k tomu malým zemědělci, tam teda bylo to všechno prostě menšině výzku, zase nám říkal, jak má zřízený ohromný zase hromady, jo, kompostu. Jak má ten přísun, to vstupní suroviny, jak i ten odbyt a že to docela dobře funguje. Já jsem tam pak trošku se nevhodně teda asi nějak tak nějak vyjádřil, protože ona tam měl velkou mechanizaci, velký mechanizační zařízení, to máte ty překopávače, jo, a nakládače a to, obrovský dřevohale, ale jako opravdu obrovská stavba, dřevo. A on ten člověk nešťastný říkal, že dřevní štěpka je taky výborným vstupním materiálem, jo? A že vlastně to dřevo byla jakýmkoliv jako podobě a množství, že se dá krásně jako využít i pro to kompostování. A já jsem teda, bohužel nějak jsem vznesl dotaz, když je ta dřevohala taková, ten zdroj toho materiálu, jestli po dožití počítají s jejím zkompostováním. No, tak. Ona to tak říkala, tak nejdřív nechtěla vůbec přeložit. Pak mi to řekl on, ten takový mladý syn toho majitele, ten vzduchu. No a pak se díval se na mě, jak to asi myslím, a pak se začal smát a říkal, že doufá, že se toho nedožije. No, ale tak víte, doučení to není, že jo, kde skončí tam. No a to bylo tohle, a pak jsme se teda vraceli odtamtať zpátky, a to přes Dalešice, to jsou, tam jsme měli večeři, a Dalešice, nevím, jestli je to jako zajímavost, tam se natáčel film Postřižený, jo? A já bych teda chtěl tady vzdát od tý hrdice. Takmer prezidentke Slovenska. Takmer prezidentke. To byla role teda. Já malinko, ještě jedna Slovenka, kterou jsme milovali, to byla takové Krajčovičová. Ve filmu, jakou jete si, jak někdo nevíte. Pašarjová to byla. To byly ženské.
ženský, nebo jsou ženský, jo, prostě, no, nádherný. Takže tam ten je pivovar Dalešický a ten do značné míry žije z týhletí slávy, jo, takže tam mají různý exponáty, je tam ten pomín, jo, ten, to jsou ty nezapomenutelné scény, no, tak tam jsme to byli poklase povečeřený, pak jsme se vrátili a druhý den celý byli ještě zase další nalivány. Tam jsem trošku jenom jako zjistil, že malinko se ty přednášející lišili v tom, jak ty komposty v jejich stavě. Jeden tvrdil, že bez přístavy jílovitých substancí není možný prostě zdravý kompost. A jinak ta praxe, co jsme viděli, tam nikdy žádný jíly nepoužívali. Tak jsem se teda na to zeptal a pak ten, co zastával to jílový, tak říkal, jo, to je pravda, ale tam, kde jsou jílové podloží, půdě, tak tam to není potřeba. Ale jako, není to jako souhlas, jo. No tak to bylo, tohle to byla přednáška, no a tam jsme vlastně víceméně byli vyzváni, aby jsme šířili tyhle ty znalosti o významu kompostu a vlastně i o možnosti takovýchhle jaksi akcí, velice taky organizačně jaksi pohodlnej a to. A to by bylo asi všechno. Pane. Děkuji, ano, přesně všechno. Co jsme se domluvili, takže děkuji. A teď jsme přišli k poslednímu referátu a si dovolím vám říct já, respektive už to vemu jako velmi rychle, abyste pak měli spíš možnost jako diskutovat další, tak když tak... Jiříku, rozumíš to to? Pavle, než to nachystáš, Pavle, no. Když to nachystáš, můžu k tomu předchozímu příspěvku jenom kartičky. No, tak to... Nevím, že uchází z Vysočiny relativně nedaleko od Bukovany. Dostal v roce 94 se studentama na exkurzi. A tam jsem tady stala zajímavá věc, která u nás taky co si svědčí. Je to humorně, přitom to není moc humorně. Že tehdy, před nějaký asi rok předtím, než jsme tam byli, tak nevím, jestli plánovaně nebo neplánovaně byl vyhlášen jakoby náckých poplatků, ale možná, že spíš neumyslením začalo Bukované hlásit signalizační zařízení prostě havárie. A lidé jsou instruovaní v těch přilehlých vesnicích, že v tom případě mají utíkat do sklepa, mají pomknout jednou pilulku, zavolnout trávy a čekat další pokyn. No a v té vesnice Bukovany, a to nám potvrdila přímo ta zaměstnankyně Bukovan, jako říkala, ti Bukovany obyvatelé zareagovali naprosto klasicky. Všichni vyběhli na návěs a dívali se, co se v elektrárně děje. Lidu tam nežijou asi přeci jenom, že? Prosím? Lidu, že tam úplně nežijou, úplně bude být do toho. No, tak ale jako u většiny těch obyvatel vlastně tam ta elektrárna má podporu, protože to dává práci. Dává práci, není tam smysl, že práci se ještě nějakou temelí, vlastně se nepracuje. Já bych dotaz, že jenom jsi to rozpočoval, než těch obcí. To taky má, takže já...